večer, děkuji úctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, děkuji úctivě. Já jsem s úžasem zjistil, že ona už začíná v podstatě zase prezidentská kampaň. Pan Škromach ohlásil, že to bude vážně, že by chtěl být prezidentem. Pak psali o panu Dlouhým taky. Já jsem si říkal, tak co dělá, já to hodlám ohlásit až těsně předtím, že jo. A chci si s tím trošku pohrát, jako kočka s myší. Na druhou stranu, být v Česku prezidentem, ono, přiznejme si upřímně, je to trošku jiný kafe, být prezidentem takový malý země, než být prezidentem velký. Nejlíp si to představíte, když si zkusíte představit, že by byl Miloš Zeman prezidentem Spojených států třeba. Umíte si představit ten svět? Pádlo je na tom člunu a teď to jde na CNN a všichni na to koukají. A nebo některé ty hrátky, že jo? To nemluvím o klenotech. A to si můžete dovolit jenom jako prezident malý země, což je určitá výhoda. A tak je to výhoda, proč si říkám, že do toho vlastně může jít každej, pan Škromach. Můžete říkat, co chcete. Ono je to celému světu celkem jedno.